Spektrum uvádí seriál Zulské války. Část druhá. Omývání kopií. Jedenáctého ledna 1879 napadla britská vojska v Jižní Africe nezávislé Zulské království. O pouhých 11 dní později porazili britské jednotky zulskou armádu na březích řeky Nyezany ve východní části území Zulů. Zdálo se, že britské vojenské sebevědomí je oprávněné. Nicméně později téhož dne došlo v jiném místě země k jiné bitvě, jejíž výsledek byl odlišný. Lord Chelmsford byl v tomto typu boje zběhlý. Nedávno úspěšně ukončil tažení na východní hranici Kapska a domníval se, že ví, jaký druh války se povede na území Zulu. Hned zpočátku se rozhodl, že hlavním oddílem bude střední proud. Očekával, že svede hodně bojů a to byl důvod, proč se sám připojil k této jednotce. Střední kolona se shromáždila začátkem ledna na hraničním přechodu známém jako Rorke's Drift. James Rorke byl lovec a obchodník, který žil na území Zulu od konce 40. let 19. století. Zemřel v 70. letech a jeho sídlo, v Rorke's Drift, převzala švédská misijní společnost. Z pohledu lorda Chelmsforda nabízela tato pozice mnoho vojenských výhod. V neposlední řadě zde bylo několik stálých budov, které mohl využít jako zásobovací skladiště a cesta přímo na území Zulu. Počasí bylo pěkné, ale po budíčku ve 2 ráno sedla hustá mlha, doprovázená mrholením, díky čemuž byly operace nejisté a obtížné. Řeka místy sahala vojákům po krk a pěkně uháněla. 2 pluky překročily řeku v pořádku přes pontony, potom zaujali vojáci pozici na druhé straně a začali v rojnici postupovat svahem do kopce. Když oddíl urazil jistou vzdálenost, mlha se zvedla a přední vojáci zajali ozbrojeného Zulu a malé stádo dobytka. Tehdy začala pro střední kolonu válka. Dvacátého ledna dorazila střední kolona k významnému skalnatému výchozu, známému pod jménem Isandlwana. Válka už trvala přes týden. Ale Britové neměli jasno o zulské reakci na invazi. Když lord Chelmsford dorazil do Isandlwany, uvažoval do značné míry o pozičním boji. Nakonec ale nechtěl vybudovat trvalý tábor a čekat, až Zulové přijdou a zaútočí. Měl velké obavy z krajiny na levém křídle. Tam se táhnou hřebeny hor Malakata a Hlazakazy, a on se obával, že se tam Zulové přemístí. Nechtěl se proto zdržet v Isandlwaně dlouho. Chtěl postoupit do těchto hor a utkat se se Zuly. Průzkum z 21. ledna měl potvrdit, že se na nerovném území, na jih od linie postupu lorda Chelmsforda, neskrývají jednotky Zulů. Velení bylo svěřeno majoru Johnu Dartnellovi z natalské jízdní policie. Dartnell měl v plánu rozdělit jednotku na 2 oddíly, prohledat Malakatu a Hlazakazy a opět se sejít na východním konci hřebene. Pak se chtěl vrátit do Isandlwany. Ovšem na sklonku dne na vzdáleném konci pohoří poblíž Mangeny narazil Dartnell na oddíl Zulu. Pak se jakoby kouzlem objevila od jednoho konce hřebene ke druhému dlouhá řada černochů běžící v rojnici. Byl to velkolepý pohled. Nevydali ani hlásek. Pochybuji, že by příslušníci britské armády dokázali v poklusu tak zachovat rozestupy. Když střed dosáhl vrcholu kopce, zastavil se a vyrazili rohy. Už byli na půl cesty dolů. Zůstali jsme na místě, když tu se Zulové, kterých bylo asi 700 nebo 800, otočili. Proč, to nevím. Snad nás chtěli vylákat nahoru. Pak ustoupili.
Dartnell stál před dilematem. Měl se před setměním vrátit do Isandlvany, ale teď pozdě odpoledne objevil před sebou jednotku Zulů o neznámé velikosti. Zaútočit v housnoucím šeru by bylo pošetilé, ale přitom při návratu do Isandlvany by riskoval útok za tmy proti své zadní linii. A co více, veškerá jeho usilovná celodenní snaha o nalezení Zulů by přišla vniveč, kdyby s nimi v noci ztratil kontakt. Proto se Dartnell rozhodl utábořit na vyvýšeném místě, odkud viděl na roklinu Mangeny a vyslal lordu Chelmsfordovi zprávu o svém objevu. Zpráva zastihla lorda Chelmsforda ve 2:00 ráno 22. ledna, když ho kvůli ní vzbudili. Jakmile lord Chelmsford obdržel informaci od majora Dartnella, že poblíž řeky Mangeny jsou Zulové, stál před velkým rozhodnutím. Byla hluboká noc. Šel do této války s představou, že Zulové budou bojovat pohyblivým, možná partizánským způsobem rychlých úderů. Nyní je jeho průzkumný oddíl našel právě v kopcích, v terénu, kterého se obával. Na základě toho se rozhodl, že oddělí velkou část bojové jednotky od stávající kolony. Vzal většinu druhého praporu 24. pluku a 4 děla. Měl představu, že se dá na pochod a střetne se se Zuly. Dorazí za Úsvitu, Zuly překvapí a utká se s nimi v horách dřív, než budou mít šanci dostat se do blízkosti tábora. Když se ohlížím k tomu středečnímu ránu, vystupuje mi z obrazu každý detail. Ledabile s bohem kamarádovi ve stanu. Můj sluha se měl toho rána vrátit do Natalu. Když mi přivedl koně, řekl, až se vrátíte, pane, už budu zpátky. I když vozy nevědou, my to stihneme. Úsměvy na příslušníky prvního praporu, kteří sledovali vojáky odjíždějící z tábora. Muži se začínali věnovat rutinní práci v táboře, rozmístění stanů a povozů. Mnoho maličkostí zafixovaných v mysli umocňuje kontrast mezi odjezdem a návratem do nešťastného tábora. Lord Chelmsford a většina jeho důstojníků se pochopitelně domnívali, že k žádnému boji toho dne nedojde. Takže jednotka, která zůstala, se měla jen starat o tábor a důstojník, který byl vybrán jako velitel, podplukovník Henry Pullain, měl pověst velmi dobrého správce. To byl důvod, proč ho Chelmsford vybral pro tento úkol. Pullainovým úkolem bylo jen dohlížet na tábor. Útok nikdo nečekal. A kdyby k němu došlo, měl Pullain pouze bránit tábor. V posledním okamžiku se Chelmsford rozhodl tábor posílit. Několik dní předtím přesunul jeden ze svých záložních oddílů k hranici, aby podporoval postup. Nyní mu přikázal návrat do Isandlvany. Chelmsford situaci špatně odhadl, a hlavní zulská armáda nebyla tam, kde ji hledal. Zulská armáda, která se měla střetnout se střední kolonou, byla hlavní údernou složkou armády krále Kečvaje. Byla to jakási armáda národního odporu proti britské invazi. Skládala se z nejméně 12 velkých kmenových jednotek, částí jiných zulských vojenských institucí a také z mužů z různých kmenů, kteří se připojili během pochodu z Ondiny na frontu. Celkem měla asi 25 tisíc mužů, takže to byla významná síla. A tato síla směřovala přímo proti střední koloně lorda Chelmsforda. V Isandlvaně se muži probudili do dne rutinních povinností, ale hned po úsvitu se na hřebeni nad táborem objevily početné oddíly Zulů, sledující pohyb Britů. Nikdo neměl tušení, že Zulové mají v úmyslu napadnout tábor. A protože jsme v minulé válce často vídali podobné vojenské oddíly, ani ve snu nás nenapadlo, že zaútočí. Kromě toho jsme měli 600 vojáků, 2 děla, asi 100 dalších bělochů a 1000 ozbrojených domorodců. Nežli dorazil záložní oddíl z Rorke's Drift, stáhli se Zulové za obzor. Plukovník Darnford obdržel písemný rozkaz, aby dorazil se svými muži do tábora v Isandlvaně. Po příchodu čekal, že dostane čerstvé rozkazy, ale ty nebyly. V táboře byl Darnford nejstarším důstojníkem a teoreticky měl převzít Pullainovi rozkazy k obraně tábora.
Pak ale začaly přicházet informace o aktivitě Zulů na hřebeni Iniony na sever od tábora. Tím se situace změnila proti stavu, kdy Chelmsford ráno vyrazil z tábora. Přicházející informace byly zmatečné, ale Danfordovi se zdálo, že tento zdánlivý pohyb je pokusem odříznout lorda Chelmsforda od tábora v Isandlvaně. Danford se rozhodl vyrazit se svými muži na koních a pak rozdělit jednotku na dvě části. Část měla vyjet na hřeben Iniony a dát se směrem na východ, zatímco Danford s druhým oddílem půjde pěšky podél paty hřebene. Doufal, že tím zabrání tomu, aby útok Zulu překvapil lorda Chelmsforda. Zprava přišlo přes směr našeho pochodu malé stádo dobytka a na ně některými z našich zvědů. A zrovna, když byli proti pluku Umcio, byli na kopci na západě spatření muži na koních, jedoucí tryskem, evidentně proto, aby je odřízli. Když byli několik set metrů od nich, spatřili pluk Umcio, sesedli z koní, vystřelili salvu a ustoupili. Bojovníci z Umcio vyskočili a zaútočili. Tohoto příkladu následovali i muži z Unok Henke a Nodvingu napravo, a Ingomama Ghosi a Umbonambi nalevo. Když pomocné sbory překročili vrch Mabaso a podívali se dolů do údolí Ingwebeni, hleděli přímo do tváře velké zulské armády. Byl to skutečně mistrovský kousek Zulů v tažení na Isandlvanu. Už jen dostat tuto velkou armádu nepozorovaně na pár kilometrů od britského tábora byl velký úspěch. Zulové neměli v plánu zaútočit 22., protože nadcházející noc byl nov, což je špatné znamení pro velké události, jako je bitva. Ale jakmile byli odhaleni, neměli čas ani na rituální přípravy. Nejbližší bojovníci vyrazili z údolí a zaútočili přímo na Brity. A začala bitva. Danford sám byl pod svahem z dohledu tábora, když narazil na dlouhý zástup Zulů. Byl to takzvaný levý roh. Danford sformoval muže do linie a pomalu ustupoval do tábora. Mezitím vystoupil střední voj Zulů na hřeben nad táborem a hnal Pulejnovi oddíly dolů z kopce. Když se Zulové přiblížili k britské linii, vběhli do palby z pušek. Danfordovi muži zaujali pozice ve strži kilometr od tábora. Angličtí vojáci stříleli, ale my jsme postupovali vpřed. Nemohli nás zastavit. Ovšem potom ustoupili do strže a tam náš pohyb zastavili. Proti jejich palbě jsme už dál nemohli postupovat. Stáhli své koně do rokle a viděli jsme pouze jejich přilby. Pálili tak usilovně, že jsme museli ustoupit. Lehali jsme si a znovu vstávali. Když se útok Zulů plně rozvinul, britským velitelům došlo, že jejich útvary jsou roztaženy. Vpravo byla velká mezera mezi nejbližším oddílem Pulejnových červenokabátníků a plukovníkem Danfordem, který zaujal dobrou obranou pozici na vodním toku u pravého křídla. Části středního voje Zulů se ale začaly tlačit mezi linie a Danford zjistil, že se neudrží. Musel se stáhnout zpátky do tábora, aby zaujal jinou obranou pozici. Tím ovšem narušil integritu zbytku Pulejnových linií a právě když se Britové pokoušeli přeskupit, ustoupit a zaujmout sevřenější obranou pozici, Zulové spontánně zaútočili po celé linii. Z velitelské pozice na hřebeni viděli zulští velitelé příležitost. Velcí Indunové byli na kopci severně od tábora a pod nimi bojovala řada vojáků s plukem Umcio, který byl hnán zpět. Jeden z náčelníků Umcio běžel dolů z kopce a poháněl muže dopředu. Křičel na ně, ale celý pluk bojovníků byl poražen a musel ustupovat. Všichni muži křičeli Assutu, mávali svými štíty a zuřivě napadali vojáky.
V okamžiku zavládl všude chaos. Jen pár mužů z prvního praporu 24. pluku stihlo nasadit bajonety, než byl nepřítel u nich a s hrozivým účinkem používal své asagaje. Slyšel jsem, jak důstojníci volají na muže, aby vydrželi, ale za pár vteřin se všichni dali na ústup k cestě na Rorke's Drift. U Isandula Hill jsme se ale dostali k úzkému průsmyku a nepřítel nás dostihl. Sformoval kolem nás kruh a ten se začal zmenšovat. Skupina dobrovolníků měla zabránit Zulům ve vstupu do tábora z pravé strany. Připojilo se k ním i několik vojáků a také sám Darnford. Záznamy Zulů hovoří o tom, jak tito muži stáli zády k sobě a stříleli, dokud jim nedošla munice. Potom zuřivě bojovali noži, bajonety, kameny a dokonce pěstmi. Teprve potom je Zulové přemohli. Červenokabátníci 24. pluku bojovali a zemřeli pod kopcem Isandlvana. Panikou zachvácení muži se snažili proniknout kordonem Zulů. Šanci měli jen ti na koních. Na náš ústup nikdy nezapomenu. Žádná cesta, jen samé balvany. Vše bylo poseto štíty, asagají, přilbami, oděním všeho druhu, puškami, muničními pásy a sedly, která se koním podařilo schodit, revolvery a ani už nevím čím vším ještě. Spolu s námi prchali muly s brašnami na sedlech nebo bez nich, různě naložení voli a koně. Všechno bylo podivuhodně promícháno, muži i zvířata, a všichni byli vyděšení nebezpečím kolem nás. Ti, kdo přežili, skákali u Rorke's Drift do rozvodněného proudu řeky Imzimiaty. Zde je Zulové opět dostihli a na závěrečném skalnatém sestupu k řece jich mnoho pozabíjeli. Ze 1700 mužů, kteří byli v táboře na začátku bitvy, jich 1300 zemřelo. Přežilo sotva 60 bělochů. Pulein a Darnford byli zabiti. Vítězství Zulů u Isandlvany bylo komplexní. V mnoha případech padly celé jednotky. Zulové pak pronásledovali zbývající vojáky až k řece Inzimiaty. Objevily se názory, že měli překročit řeku a vtrhnout do britské kolonie Natal, ale král Cetshwayo jim nařídil, aby to nedělali. Chtěl v následných jednáních prohlašovat, že on byl napaden Brity a zatažen do války, že nezanesl válku na jejich území. Když to náčelníci oznámili bojovníkům, byli většinou docela rádi, že pronásledování končí na hranicích. A navíc tu byl skvělý bonus v podobě britského tábora v Isandlvaně, který bylo možno vyplenit s ohromnými vojenskými zásobami a s cenným zbožím. Ten padl do rukou Zulů. Bylo lákavější vrátit se zpátky a vydrancovat tábor, než pokračovat v boji. Vítězství ale stálo Zuly značnou daň. Během boje bylo zabito přes 1000 bojovníků a stovky dalších byly zraněny. A ti, kdo přežili, byli vyčerpaní. Zulové říkají, že Britové zabili mnoho bojovníků. Mrtvé ani nelze spočítat, jejich příliš mnoho. Celý národ Zulů pláče a smutní. Zulská armáda se nevrátila ke králi, aby mu podala zprávu, jak bývalo zvykem. Jen část se vrátila z povozy a stany. Zbytek se rozešel. Byly sice vydány rozkazy, aby se shromáždili v Ondini, ale bojovníci to přijali velmi neochotně. Říkali, že jich bylo zabito příliš mnoho. 15 kilometrů odtud v Mangeny neměl Lord Chelmsford ponětí o katastrofě, která se odehrávala za ním. Během dne přicházely nejasné zprávy, že v Isandlvaně k něčemu došlo. Chelmsford vyslal na vyvýšená místa důstojníky z dalekohledy, aby pozorovali tábor. Ale tábor se chvěl ve vzdáleném oparu a stany byly neporušené. Tak by zřejmě nezůstali, kdyby byl v ohrožení. Důstojníci stále hledali ujištění a známky abnormality, takže teprve ke konci dne Chelmsford pochopil, že v Isandlvaně k něčemu došlo. Musel shromáždit vojáky a pochodovat zpátky, aby zjistil, co se přesně stalo. Než se Chelmsford vrátil, byla tma.
Bitva už dávno skončila. Při svém zběsilém útoku na tábor pozabíjeli Zulové všechno. Ubodali uvázané koně i všechna tažná zvířata. Krásné voly a ustrojené muly. Mezi stany byli ubodáni dokonce i psi. Všude byly poházeny potraviny, rýže, mouka, maso a cukr. Mezi tím vším pak ležela buď jednotlivě, nebo spíše po dvou či po třech zohavená těla vojáků 24. pluku. Že bojovali až do posledního dechu, bylo patrné z mnoha mrtvých Zulů, kteří leželi mezi nimi. Chelmsford byl ohromen. Někdo ho slyšel říkat, nechápu to, nechal jsem tu 1000 mužů. Ale lidé umírali dál. Zulské pluky, které překročily řeku Inzimiaty, aby zaútočili u Rorks Drift, sloužily jako záloha. Tábořili nejdál od místa průniku Britů toho rána, ale bojovníci byli rituálně připraveni na boj. Velel jim princ Duble Amansi, jeden z mladších bratrů krále Kečvaje. Tito vojáci se bitvy nezúčastnili. Jeden z pluků byl nasazen ke zlikvidování těch, kteří přežili. Princ Duble Amansi měl pocit, že jeho muži byli ochuzeni o bitvu a o velké vítězství. V důsledku toho se rozhodl vzít je do Natalu. Ne, aby podnikl útok, ale aby vyplenil obnaženou hranici proti proudu až k Rorke's Drift. Během dopoledne slyšela posádka zvuk vzdálené palby z Isandlvany, ale příliš se tím nevzrušovala. Příchod prvních přeživších je brzy vyvedl z omylu. Posádka zanechaná u Rorke's Drift byla typickou směsicí mnoha druhů zásobovacích oddílů na komunikačních liniích. Byla zde jedna rota britské pěchoty z 2. praporu 24. pluku, zdravotnický oddíl starající se o nemocné, malý proviantní oddíl starající se o zásoby a pomocné sbory, které zde byly nezbytné pro vytvoření lépe bráněné pozice. Novinky o hrozícím útoku Zulů postavili posádku před volbu. Buď se mohli stáhnout k nejbližší podpoře, k posádce do vesničky Help McCaw, nebo se mohli pokusit o obranu. V polní nemocnici v Rorke's Drift bylo mnoho nemocných a jejich evakuace by zpomalila ústup. Na druhé straně tam měli poměrně dost zásob a tak padl návrh, že by mohli vytvořit jakousi improvizovanou pevnost, která by nabídla mnohem větší šanci na přežití, než jakou byl pokus o ústup. Rorke's Drift a budovy kolem byly úděsnou obranou pozicí, ale původně nebylo v úmyslu je bránit. Byla to jen misijní stanice a nemocnice, které Britové obsadili a použili jako zásobovací tábor. Nad roklí byl Oscarsburg, neboli Shianias, jak mu říkali Zulové, takže to byla vlastně beznadějná pozice. Britové udělali to nejlepší, co mohli, když spojili budovy, nemocnici a skladiště povozy a bednami odsušenek. Byl to do značné míry zoufalý pokus o obranu něčeho, co se ve skutečnosti bránit nedalo. Toho rána dorazilo 30 plně naložených povozů zásob a ty poskytly suroviny pro stavbu opevnění. Bylo velmi málo času na evakuaci pacientů z nemocnice. Místo toho bylo rozhodnuto přemístit do budovy část vojáků a pokusit se pacienty chránit. V důsledku toho bylo nutno vytvořit opevnění, které zahrnovalo jak budovy, tak nemocnici a skladiště. To však bylo poněkud velké poté, co utekli členové domorodého kontingentu. Proto Chart rozhodl, že vytvoří uprostřed nádvoří mezi dvěma budovami improvizovanou barikádu z beden na sušenky. Měl představu, že pokud padne jedna z budov, bude k dispozici ještě druhá obranná linie. Barikády byly sotva hotovy, když o 4:30 odpoledne se za kopcem na jih od nás objevilo 500 nebo 600 nepřátel, kteří běželi proti jižní zdi. Byli přivítáni dobře vedenou palbou, ale navzdory těžkým ztrátám postoupili do vzdálenosti 50 metrů.
Pak se setkali s tak těžkou palbou od zdi a křížovou palbou od skladiště, že byli zastaveni. Využívali jsme krytu kuchyně, pecí a podobně k nepřetržité těžké palbě. Větší část útočníků se posunula doleva kolem nemocnice a utíkala k naší severozápadní zdi. Ze způsobu, jakým se útok Zulů vyvíjel, bylo zřejmé, že nebyl promyšlený. Útoky Zulů byly takový pelmel. Zpočátku se vrhli proti zadní barikádě, kde byli zastaveni silnou střelbou z pušek, asi ve vzdálenosti 50 metrů, a hlavní část bojovníků pak změnila směr kolem nemocnice a rozmístila se v buši před misijní stanicí. Odtud podnikali řadu výpadů proti slabým místům britské obrany, proti nejzranitelnějšímu místu linie, což byla jen částečně dokončená barikáda před budovou nemocnice. Zulové několikrát zaútočili na barikádu před nemocnicí, ale byli odraženi bajonety. Většina Zulů, kteří byli u Rorks Drift ozbrojeni střelnými zbraněmi, měla jen zastaralé předovky s křesacím zámkem nebo perkusní muškety. Mnoho těchto bojovníků se dostalo nahoru na terasy nebo do jeskyní na Sharn Hill za misijní stanicí a odtamtud zhlíželi na pozice Britů. Ovšem vzdálenost 300 nebo 400 metrů byla větší než účinný dostřel zbraní, i když řada kulek náhodně způsobila v řadách Britů ztráty. Těch bylo nejvíc mezi obránci u přední zdi, kteří stáli zády. Protože nemohli čelit nebezpečné palbě zezadu, zhruba v 6 hodin odpoledne Chart rozkázal ustoupit za vnitřní hradbu z beden od sušenek. Když Chart vydal rozkaz ustoupit za barikádu z beden, podařilo se mu stáhnout vojáky do bezpečnější obrané pozice. Nyní stejný počet mužů bránil mnohem menší obvod a budova skladiště odstínila značný díl nebezpečí hrozícího od střelby z teras šijany za nimi. Nepříjemné bylo, že nebyl čas před ústupem evakuovat nemocniční budovu a pacienti se zdravými vojáky tam museli sami odolávat těžkému útoku Zulů. Od samého začátku se nepřítel snažil dobít nemocnici a nakonec se mu podařilo zapálit trávu na střeše. Tím jsme se dostali do příšerné situace. Buď jsme se mohli dát zabít, pohřbít zaživa, anebo jsme museli ven z budovy. Byli jsme tam jako krysy v noře. Zulové se úporně snažili dostat dovnitř dveřmi. Jedinou možností úniku tedy byla zeď. Museli jsme do ní udělat díru do sousední místnosti a přelézat pořád dál a dál. Zulové během dne útočili pouze na ty části opevnění, kde jim hustá palba dovolila dostatečné přiblížení. Jinými slovy, tam, kde déle trvalo, než byli postříleni. Takže během dne byla atakována pouze polovina opevnění. A teprve, když padla noc, začaly se Zulové zatmy roztahovat kolem celého opevnění. Ale je v tom ironie. Protože když Zulové obsadili opuštěnou nemocnici a když Britové stáhli svou obranu na polovinu původní velikosti, Zulové nemocnici zapálili a světlo z ní pak pochopitelně osvětlilo prostor kolem, takže obráncům značně usnadnili střelbu. A popravdě řečeno, po 9. večer už nedošlo k žádným soustředěným útokům. Po té době proběhlo jen pár příležitostných útoků, ale nic většího. Ráno došla posádce munice a kdyby Zulové znovu zaútočili, asi by obránci nevydrželi. Ale nezapomeňte, že zulská jednotka, která zahájila útok, vyšla předchozího rána z údolí Ngaveli, vzdáleného kousek od Isandlvany. Bojovníci dlouho pochodovali, celou noc bojovali a ztráty na životech se vyšplhaly na 700. Probili se opevněním, ale morálka značně upadla. Krátce po 7. hodině raní 23. se objevil zadní voj Zulů, ale nedošlo k žádnému útoku a Zulové se tiše stáhli z dohledu. Chartovi muži si mohli oddechnout. Když se Chelmsford vrátil do Rorke's Drift, byl rád, že pozice vydržela.
Ale když přijel a gratuloval mužům k jejich udatnému odporu, zeptal se jich, ale řekněte mi, jsou tu nějací muži z Isandlvany? A oni mu řekli, že ne. To byl pro Chelmsforda hořkosladký okamžik. Na jedné straně radost, že hranice byla ubráněna, ale na druhé straně strašlivé poznání plného rozsahu katastrofy v Isandlvaně, kde přežilo pouhé minimum účastníků bitvy. Obrana Rorke's Drift byla mimořádnou záležitostí. Zemřelo pouhých 17 čardových mužů, i když mnoho jich bylo zraněno, a ztráty Zulů byly obrovské. V Rorke's Drift samotném či v bezprostředním okolí napočítali Britové přibližně 400 mrtvých, ale musíme si uvědomit, že Zulové poranění lehkými olověnými kulkami z pušek Martiny Henry utrpěli četná poranění tkáně a rozdrcení kostí, takže mnozí z těch, kteří byli zasaženi kulkami, zemřeli cestou zpátky. Domnívám se, že celkem bylo zabito kolem 600 Zulů. Pluk Utulvana se vrátil od Jima a válečníci byli označeni za zbabělce. Naši lidé se jim smáli. Říkali, hej vy, nejste žádní muži, jste baby. Utekli jste bezdůvodně jako vítr. Jiní se jim posmívali. Utekli jste. Jen jste odloupali svými asagai kousky z Jimova domu, který vám nikdy neublížil. Debakl v bitvě u Isandlvany způsobil strašný šok. Britská armáda byla skutečně poražena v bitvě s obrovskými ztrátami. Takže zprávy z Rorke's Drift, které přišly krátce poté, byly ohromným povzbuzením pro sebevědomí viktoriánské veřejnosti a v neposlední řadě i pro veřejnost v kolonii Natal, která hromadila zásoby v očekávání brzké mohutné invaze. Britské úřady vytěžily z Rorke's Drift maximum propagandistického materiálu. Nelze v žádném případě pominout odvahu obránců Rorke's Drift, ale pokud jde o britskou vládu a o britskou veřejnost, byla to dobrá zpráva na konci zlého dne. Řada obránců byla zaslouženě odměněna a vyznamenání se rozdávala plnými hrstmi. Bylo uděleno 11 viktoriinných křížů a řada medailí, ale to vše sloužilo jen k zakrytí skutečnosti, že 22. ledna byla britská armáda poražena. Když se podíváte na obě dvě bitvy, tak strategicky významnější je porážka u Isandlvany. A bitva u Rorke's Drift je jen zdržovací operací v den, kdy byli Britové obecně vyhnáni z území Zulu. Trvalo více než 14 dní, než zprávy dorazily do Londýna. Frérova válka, kterou britská vláda nikdy neposvětila, se s plnou silou vrátila domů. I kdyby viktoriánská vláda válku nechtěla, imperiální hrdost jí nedovolila skončit jí porážkou. Zulové o týden dříve v Anglii neznámí, byli v tisku démonizováni a veřejnost volala po pomstě. Ovšem první posily dorazily do Derbenu až za měsíc. Mezitím byla iniciativa na králi Kečvajovi. Zulové měli vítězství na dosah. Ironii osudu však nebyli schopni svou výhodu využít. U Isandlvany Zulové zvítězili a u Rorke's Drift těžce prohráli. Zuly podle mě vyděsilo to, jaké měli ztráty u Rorke's Drift, a dokonce, že i u Isandlvany, kde vyhráli, měli mnoho mrtvých, přes 1000. Uvědomili si, že další podobné vítězství jako u Isandlvany, nemluvě o porážce u Rorke's Drift, si nemohou dovolit. Po celé zemi se rozhostil smutek. Toto kombinované vítězství a porážka způsobily šok. Zulové se rozmýšleli, jak ve válce pokračovat a co pro ně bude znamenat. V týdnech po Isandlvaně dovolili Britům zachovat zdání iniciativy jen boční kolony. Nejzranitelnějším místem na transválské hranici byla misijní vesnice Luneburg v srdci území, o něž se vedl starý spor. Na začátku války napadali lupiči princem Biliniho odlehlé farmy a tak zde byla umístěna britská posádka, aby chránila osadníky.
Britská posádka v Luneburgu vozila své zásoby z Lydenburgu v Transválu. Na začátku března se vydal konvoj 18 povozů doprovázený 80 vojáky na poslední úsek cesty z Derby do Luneburgu. Byla to úděsná cesta. Neustálý déšť proměnil cesty v tekuté bahno a všechny řeky, které musel konvoj překonat, byly rozbouřené. Navíc byly po celou dobu z bezpečné vzdálenosti sledováni zulskými zvědy. V jednom okamžiku díky chybným rozkazům opustila eskorta povozy, nechala je na cestě a pochodovala do Luneburgu bez nich. Oddíl 80 vojáků pod velením kapitána Moriartyho byl potom odvelen, aby povozy bezpečně přivedl. Moriartymu trvalo vzhledem k úděsnému počasí 2 dny, než schromáždil všechny povozy dohromady u řeky Ntombe, která se ovšem rozvodnila natolik, že nebylo možno povozy převést. Moriarty se svými muži po 3 dny hledal nějaký úkryt, ve kterém by vyčkali, až řeka opadne. Moriartyho jednotka zůstala uvězněna na březích řeky Ntombe, téměř na dohled od Luneburgu. Otřesné počasí způsobilo, že Moriarty začal být neopatrný. Povozy nebyly postaveny v obranné pozici a muži byli promoklí a demoralizovaní. Tady měl kapitán Moriarty svůj stan, když konvoj zůstal na břehu řeky. Řeka je támhle za mnou. V noci 11. března byly postaveny jen 2 hlídky, asi 50 metrů na obě strany od Moriartyho stanu. Z této pozice měli výhled na okolní krajinu. Opět byla vlhká, nevlídná, mlhavá noc. A krátce před úsvitem 12. března se jedna z hlídek náhle podívala tímto směrem do mlhy a spatřila ve vzdálenosti 50 metrů několik set Zulů. Zulové se skutečně dostali do bezprostřední blízkosti Moriartyho pozice, aniž by byli objeveni. Ozvalo se hromové Asutu a Zulové zaútočili na tábor, zabili strážného a vtrhli mezi stany. Muži byli v táboře, spali na povozech nebo ve stanech. Ale než se stihli rozmístit, Zulové vypálili. Pak se vrhli mezi povozy. Dokonce se proplétali i mezi dobytkem. Byl to mužik. Přišli tak rychle, že naši vojáci nestihli připravit obranu. Každý muž bojoval o holý život. Za pár minut bylo po všem. Naši muži byli zmasakrováni. Bitva u Ntombe byla prvním vážným střetnutím války od lednových bitev a skončila pro Brity katastrofou. Ale i když Zulové v boji vítězili, průběh války se již otáčel v jejich neprospěch. Začátkem března do Derbenu proudily britské posily a koncem měsíce byl Chelmsford připraven na ofenzívu. Jakmile do Jižní Afriky dorazily posily, bylo první starostí lorda Chelmsforda ulevit posádce obležené v Ešove. Aby odvedl pozornost Zulů od tohoto místa, vydal velitelům jednotek podél hranice rozkazy, aby podnikali diverzní útoky. A doufal, že Zulové budou zmateni a nebudou vědět, odkud hlavní útok Britů přijde. Právě v tomto kontextu se plukovník Wood pokusil zaútočit na horský komplex Hloban. Hloban byl střední dominantní prvek řetězce 3 plochých hor a hora Hloban také sloužila od začátku války jako výchozí bod útoků Zulů. Plukovníka Wooda dále podpořila v jeho rozhodnutí zpráva, že se nahoru uchýlil Umbilíny po svém úspěšném útoku na konvoj britských povozů u řeky Ntombe začátkem měsíce. Na území Zulu panovala představa, že Woodova jednotka je nejagresivnější, že zničila a napadla nejvíce zulských domovů. V důsledku toho byla velká armáda, ta, která triumfovala u Isandlwany před pár měsíci, vyslána na sever, aby zaútočila na plukovníka Wooda v jeho základně v Kambulahil. Wood věděl, že se zulská armáda dává znovu dohromady, ale neodradilo ho to. Buller už vyrazil. Russell vyráží v 1 popoledni, já ve 3. Zkusíme se dostat na Hloban zítra. Nejsem si příliš jist úspěchem. Nevíme, jak strmý je východní konec. Ale chci tam vyvolat rozruch, abychom od vás odvrátili pozornost, i když podle posledních zpráv je zřejmé, že proti vám budou stát jen pobřežní kmeny a že Kečvajovi lidé půjdou tudy.
Plukovník Wood měl v plánu zaútočit na Hloban dvěma jízdními oddíly obchvatem z obou konců hory. Problém byl v tom, že se britským zvědům nepodařilo pořádně zmapovat horu a Wood měl jen vágní představu, kudy je možné se dostat na vrchol. Oddílu postupujícímu po západní straně pod velením plukovníka Russella se nakonec nepodařilo dostat úplně nahoru. Takže celá tíha útoku pak ležela na oddílu stoupajícím po východní straně pod velením plukovníka Bullera. Britský útok začal těsně před svítáním. Vzpomíná na to jeden z Bullerových důstojníků. Ještě v noci jsme začali vystupovat nahoru, kam jsme dorazili před svítáním. Jakmile jsme se dostali k patě hory, nepřítel vystřelil. Pak jsme dostali rozkaz postupovat nahoru v rojnici, což jsme plnili, jak to jen šlo. Zulové nás cestou vzhůru zasypávali kulkami ze dvou míst a my jsme jim to opláceli. Přišli jsme o jednoho důstojníka Williamse a o dva nebo tři koně. I když Buller narazil cestou nahoru na jistý odpor, prorazil a bezpečně vyšel na vrchol. Zuly, na které narazil, rozprášil a ukořistil stádo dobytka. Bullerův oddíl vystoupil po vzdáleném konci hory tímto směrem a hnal dobytek Zulů po vrcholku hory. Nicméně s postupem dnes se situace začala výrazně zhoršovat. Nejprve vystoupili po vzdálené straně skupiny místních Zulů, kteří žili kolem hory, a začali zatlačovat Bullerovi muže. Buller postupně ustupoval po vrcholku hory a když se dostal na tento konec, vojáci se podívali za sebe a spatřili zulskou armádu na cestě z Olundy, která měla zaútočit na Woodův tábor v Kambule. Zulové si rychle všimli, že Britové jsou nahoře a okamžitě se vydali jejich směrem, aby se připojili k bitvě. Problémem bylo, že Britové se museli dostat co nejrychleji dolů a jediná cesta dolů z hory je tato. Když nás tlačili ke kraji a sesedali jsme z koní, všiml jsem si jednoho muže po mém boku. Pak jsem se podíval dolů a stuhla mi krev v žilách. Soutěska byla strmá a posetá balvady. Zulové, kteří se k nám šplhali, bodali do mužů i do koní. Někteří vojáci stříleli a někteří používali pušky jako kije a probojovávali si cestu dolů. Díky skalám po obou stranách nemohli Zulové zaútočit. Prostor byl zaplněn mrtvými koňmi a mrtvými muži. Bílými i černými. Jakou tak máme šanci, zeptal jsem se muže vedle mě. Žádnou, odpověděl. Vložil si hlaveň své karabiny do úst a stisknul spoušť. Na krk mi stříknul kus jeho mozku. To bylo příliš. Vykřikl jsem, pobídl koně a vyrazil. Té noci, kdy roztroušení Britové, kteří přežili, dorazili zpátky do Kambuly, odpočívala zulská armáda pod Hloban. Oběma stranám bylo zřejmé, že bitva u Kambuly bude rozhodující ještě předtím, než začala. Britové si pochopitelně chtěli po katastrofě u Isandlvany spravit chuť. Zulové si na druhé straně uvědomovali, že kdyby docílili podobného velikého vítězství, politické výhody, které by tím získali, by byly nesmírné. Obě strany tedy šly do bitvy s tím, že vítězství bude podstatné pro další vývoj války. A z hlediska Zulů bylo už patrné, že toto vědomí je před útokem poněkud rozhodilo. Možná šli příliš dychtivě do střetu s nepřítelem na úkor disciplíny, která je ovšem nezbytná k dosažení vítězství. Woodova pozice byla pečlivě vybrána. Tábor byl obehnán povozy a pevnůstka obklopena zákopy. Ty šly podél vrcholu úzkého hřebene, který nabízel otevřené palebné pole. Tábor obehnaný povozy hájili 3 000 mužů a do útoku se hnalo tak 25 000 Zulů, mocných chlapíků se širokými hrudníky. Šli v sevřených šicích, osvěžení velkým vítězstvím nad britskými silami u Isandlvany a tím, jak nás den předtím hnali z hory Hloban. Wood spatřil fatální chybu. Pravý roh byl daleko vpředu. Tak ho vyprovokoval do bezhlavého útoku. Běloši k nám přijížděli na koních. Stříleli. Potom ustali a my jsme je pronásledovali.
Jezdci na koních uháněli tryskem zpátky do tábora. Pronásledovali jsme je a ocitli jsme se téměř u tábora, do kterého jsme se snažili dostat. Angličané stříleli z děl. My jsme bojovali a útočili na ně asi hodinu. Ale než dorazil hlavní oddíl zulské armády, leželi jsme my, Ingoba Maghosi, na zemi poražení. Bylo nás zabito tolik, že těch pár, kteří zabiti nebyli, leželo mezi nimi. Tak byla zem poseta mrtvými. Odražení pravého rohu umožnilo Woodovi řídit bitvu. Po zbytek odpoledne podnikali Zulové odvážné, ale nekoordinované útoky. Právě na hřebeni za mnou vybudoval plukovník Wood svůj tábor. Stále měl na paměti nedávnou Chelmsfordovu porážku a dával si pozor. V týdnech předcházejících bitvě u Kambuly pracovní čety čistící tábor shromáždili veškerý trus a odpad vyprodukovaný zvířaty v táboře a z tohoto odpadu vznikla velká hromada přímo na místě, kde dnes sedím. A protože bitvě u Kambuly předcházely silné deště, vyrostlo všude kolem hodně trávy a kukuřice. A během bitvy levý roh Zulů útočil do tohoto svahu přímo za mnou. Řada zulských střelců zaujala pozice tady. Zalehli ve vysoké trávě a kukuřici a pálili do britských postavení. Pokud jde o Brity, byla to velmi nebezpečná pozice. A tak se stalo, že Britové později zaměřili palbu z tábora sem, ne do vysoké trávy nahoře, kde se mnoho střelců skrývalo. Stříleli sem, přímo do trusu. Byl pochopitelně velmi měkký. Šlo jen o nahromadění zvířecího trusu a zbytků a proto střelba tímto trusem procházela, rozprášila ho a zabila tady mnoho Zulů. Tím v podstatě vyčistili pozici. Pluku Ondiny se podařilo proniknout do tábora, ale byli opět vyhnáni. Nemohli jsme odolat palbě a museli jsme ustoupit. Dva pluky tvořící rohy byly vyčerpané a neužitečné a nemohli jsme tábor obklíčit. U Kambuly jsme ztratili víc mužů než u Isandlvany. Ve čtvrt na šest začali Zulové ustupovat a Britové vyrazili. Plných 7 mil jsem pronásledoval 2 oddíly nepřítele. Utíkali jako zajíci, ale já jsem se za nimi hnal jako vítr a střílel jsem do davu, který mohl čítat tak 5000 mužů. Byli vyčerpaní a nebránili se. Tak jsme mrtvým sebrali Asagaje, řítili jsme se mezi živými a podali jsme napravo nalevo jako pomstu za včerejší porážku. Nikdo nebyl ušetřen. V anglicko-zulské válce byli Britové často označováni za velké barbary kvůli tomu, jak zacházeli se Zuly. Zvláště při pronásledování a zvláště po jejich porážce. A byla to pravda. Ale to byl rys této války. V mnoha bitvách této války bylo hlavním úkolem kontingentu domorodců z Natalu, afrických pomocných sborů, prostě jít a pobít Zuly. Zulové ale také nebrali zajatce, takže zajatci se nebrali a ani jedna ze stran to neočekávala. Hned po skončení bitvy byla zjevná vysoká daň, kterou Zulové za svou odvahu zaplatili. Ztráty, které Zulové utrpěli v této bitvě, byly mimořádné. Na konci boje bylo kolem britského tábora shromážděno přes 785 mrtvých Zulů. A jistě stovky dalších ležely na linii ústupu, kde byly pobity při pronásledování. Odhaduje se, že bylo zabito nejméně 1000 a možná až 2000 Zulů a na konci dne byla zulská armáda demoralizována, vyčerpána a vlastně se zhroutila. Rozpadla se na kmenové části a bojovníci šli jednoduše domů, místo aby se šli hlásit králi, jak bylo v těchto případech tradiční. Králi Kečvajovi potvrdila bitva u Kambuly strašnou pravdu, které se od počátku obával. Když jsme se vrátili, byl král velmi rozezlen. Řekl, že jsme byli zrozeni jako válečníci a přesto jsme se nechali porazit ve všech bitvách a že teď přijdou Angličané a odvedou ho. Tragédie Zulů právě začala. Ha, Ha,
Na českém znění spolupracovali Vladimír Fischer.